rok stejné v podstatě, takže vycházel jsem z toho, co jsem tam měl loni, akorát jsem změnil pár věcí, ale já už si opravdu moc nepamatuju, co jsem tam loni měl, ale je to stejný princip, co loni, a jsou tam jiné detaily, protože nám to vlastně navrhovali s Dominikem Honza a Lynch a myslím, že se mu to povedlo, dal si na tom záležet, ale říkám, je to podobné jak loni, takže spíš na lidech, jestli si všimnou, jestli je to nějaký jiný nebo ne. Těžko říct, no, prostě spíš mě to moc úplně neláká to nějak měnit nebo nad tím přemýšlet a většinou tady si dávám toho Indiana tam, protože je to jako pěkné, je to ten symbol toho klubu a tu suchu svobody já už tam mám snad 10 let, takže tu neměním a jinak to většinou nechám buď na tom, co to navrhuje tu přilbu a potom si tam dá něco svého, vlastně pan Koral, který to stříká, tak mi taky třeba někdy zavolá, že je to nesmysl, že to bude vypadat blbě nebo naopak mi tam něco přidá, takže tak to dělám já, no. Třeba letos jsem jí chtěl chromovou tu přilbu a to mi říkal, že moc nepůjde udělat, tak jsme ji udělali takhle stříbrnou a myslím si, že to je docela v pohodě. Jo, tak to je další, že vždycky člověk přemýšlí, co si dá, takhle to jsem měl, chtěl stříbrnou přilbu, tak jsem si dal stříbrnou výstroj, která je taková šedá a myslím si, že k těm dresům to docela ladí. Tak víš, že já nemám moc hloupých nápadů, ale ne, tak jako stane se to samozřejmě, ale většinou se snaží vyhovět ti lidi, co to dělají, jako tobě, takže se to moc fakt nestává, ale samozřejmě vždycky nějaký detail tam třeba, letos ani ne, ale většinou jsem tam chtěl třeba malé znaky nějaké a ono se to zdá, v těch přilbách je strašně moc děr, takže pak je tam těžké ty znaky napasovat, aby to nevypadalo nějak jako kýčovitě, takže třeba loni myslím si, že jsem je tam měl, ty staré plzeňské znaky, a tak tam jsme nějak různě přehazovali ze strany na stranu, aby to nějak vypadalo, ale letos tím, jak to vlastně navrhoval ten Honza Lynch a dělal si s tím práci, tak tam nebylo nic, co bychom museli měnit nebo přehazovat. A to je, jako bych nechtěl kecat, ale vím, že se tím zabývá. Vlastně po té nehodě, co měl, tak začal navrhovat tady ty věci a vlastně nás oslovil vlasy, jestli bychom nechtěli takovým způsobem to navrhnout, aby nám to navrhl, a tak jsme s Dominikem souhlasili, takže a musím říct, že se to povedlo, že je hodně šikovný, takže bych ho chtěl tímto pozdravit, že to je fakt pěkné. No, tak na té jedné straně mám vlastně tu sochu svobody, která je furt stejná, jenom jí tu vlastně mi ani nezáleží, jak vypadá. Já si myslím, že mi tam dává třeba 3-4 ty sochy svobody a po každé je jiná, ale úplně mi nezáleží na tom, jaká je. A potom na druhé straně mám to Indiana, ten letos fakt pěkný, takovýho jsem neměl tady a ani jsem nikde neviděl, takže ten se mi jako líbí hodně. Pak tam mám číslo vždycky svý 32, někde 95, jakou mám náladu, záleží, jaký číslo si vždycky vezmu. A pak tam mám ryby, protože vlastně manželka i já jsme znamení ryby a vlastně nohu malýho tam mám, kterou jsem si tam dal, jak mu obtiskli v porodnici. Letos je teda růžová, protože jsem moc netrefil ten odstín, ale myslím, že loni byla fialová. A letos to se mi líbí, hlavně tak tady vzadu ty sekiry a to velký MS, jako Miroslav Svoboda, s tím mojím číslem 32. To se mi docela líbí a myslím si, že tady z toho zadku té masky budu vycházet i příští rok, protože se mi to líbí a myslím si, že se mnou vydrží chvíli ten zadek takhle, jak vypadá. Jinak tam klasicky nemám na helmě, co se dívám teďka. A vlastně značku Safe Helps, kterou vlastně založil Hrubec a přispíváme tam 10 korun za každý zákrok, tak vždycky na to zapomenu si to na tu helmu dát a myslím si, že Domino to tam bude mít, takže to je jediná věc, kterou já tam nemám a asi bych ji tam měl mít, ale to je celé, no. Jak říkám, ta maska je jednoduchá, mi se líbí a doufám, že se bude líbit i ostatním a něco v ní chytnu.
ta stříbrná se mi líbila, že ji měl Filip Novotný ve Varech takovou, on ji měl teda tmavou, to se mi moc nelíbilo, ale ze základu ta stříbrná vypadala fakt dobře, tak když jsem mu loni říkal, že si ji vezmu i s tou výstrojí, tak to jsem se nechal inspirovat, ale jak já vycházím většinou z toho svýho, z těch stejných věcí, takže spíš nechám tak lidi trošku, ať mi poradí. No. A mně se docela líbí ta stříbrná, takže nevím úplně, jestli si nenechám udělat i příští rok tu stříbrnou, ale uvidíme jak kde budu hrát, nebo jaký dresy vymyslíš ty třeba, jo, takže uvidíme, kdybych vymyslel černý dresy, tak vymyslím nějaký jiný, ale nevím, fakt ta stříbrná se mi teďka líbí, jsem s tím spokojený, ale v únoru může být jinak. Masku ani ne, ale ono se většinou už v únoru plánuje ta výstroj, takže ono si to musí člověk objednat docela dopředu. V tom únoru nejlíp, no třeba letos jsem si to objednal pozdě a tu výstroj jsem dostal vlastně nedávno, takže už bych chtěl to řešit letos dřív a nepocenit to jak letos, takže už bych v tom únoru nejpozději začátek března, vy musíte vědět, v čem budete chytat příští rok, no. Od masky až po v podstatě po všechno. Tak vlastně ten typ sport na čele mám jako z toho důvodu, že já jsem byl malej, tak jako mývali všichni jako na čele ten typ sport, tady ty malé náplasti nebyly a ani já, když jsem vlastně začínal buď vlastně v první lize nebo ať už v extralize, tak za mě to ještě nebylo a udělali je později a ono je to i taková ta ochrana na tu přilbu, protože těch střel jde do té helmy dost a zrovna tady na tom čele je to takové, že se to tam oplískává docela rychle. A takhle mi to schytá ten typ sport a mám tu přilbu víceméně jak novou celý rok, takže já to tam mám z toho důvodu, že jsem na to zvyklý, ale i z toho, že vlastně ne, že to tlumí ten puk, ale nezničí se ta přilba tak rychle. Takže z toho důvodu to tam máte.